Takže zdravím všichni a vítejte u dalšího Wakier něco, dneska se zájmenuje Wakier Teacher. Máte někdy pocit, že váš učitel není fair? Máte někdy pocit, že váš učitel vám dává pětky, přestože jste to dobře obsali? A víte, že jste to dobře obsali, protože jste si připravili ten tahák úplně celou noc. Ale přesto vám to podělalo, tak dneska je ten čas, aby jsme se pomstili. What? To mi neříkej, že tohle je intro pro tuhle hru. Aha. Dobrá, no, můžeme se do toho teda vrhnout. Máme tady 10 způsobů, jak můžeme zapomstit svým učiteli. Co říkáš? Wow, já ti 100% rozumím, protože že mám pětku, já a propadat. Já jsem genius, ty vole. Já nikdy nebudu, ty v pohodě. Nikdy nebudu propadat, kámo. Já jsem jedničkář. Ty to řekneš mý matce, posloucháš mě teďka, budu mít jedničky. Takže teďka mi to pořádně tam napiš a nevím, co mám říkat, protože ty ho pícháš asi trošičku. Jo, dobrá. Ještě tu jedničku, jo, prosím tě. Čau! Doufám, že se uvidíme v nějakém jiném životě. Ach jo. O, můj bože, dobrá, co tady dalšího? Taška? Co můžu udělat s taškou? O, dáreček, vem si tady dáreček. To máš za to, že jsi mě nedal pětku minulý rok. To máš za to, že jsi mě dal čtvrku. Ty víš, já jsem vždycky chtěl pětku. Co tam sakra je? Zapalovač si mu dal. Wow. OK. A co se tady jde? Ani se řeší. Proboha, tak lehký život by jsem chtěl být taky. Ach jo. A co je tady ještě dalšího, tyjo? Když se tady všímám, tak co je dalšího, co tenhle co se děje? Já nevím. Knížka. Knížky. Já miluju knížky. Čtete taky každý den jako já? 500stránkový knížky. Oh! No pojď. Já ti pořádně ukážu. Kdo se tady bude učit literaturu? Ne, já jsem miloval školu. Ještě? Dýchej, kámo, dýchej hlavě, pozor to kardio, a jo, není moc. Oh, tady vidíte, jak jsou knížky nebezpečný, jo. Tady máte přímý důkaz toho, že nemáte číst, jo. Vidíte, co vám ta knížka může udělat. On zemřel, sakra, dvůj tomu, že četl. To je karma. Ne, dělám si srandu, knížky jsou super, jo, prostě z rodiče, nezabijte mě. Zásuvka! Cože? Ne, nestrkej mu to, a jo, ty ho chceš už krnit, dobrá. Oh, díky bohu. Ne, díky bohu, já jsem tady tohle možná samozřejmě nepřeju. Jenom jsem doufal, že to. To je jedno, jdeme prostě dál. Sakra, kámo, ty to celkem zvládáš. Ten ho trochu drží. OK, už je hotovo. Už je hotovo, už můžeme jít dál. Oh, jo, proč tyhle hry hraju, pro boha. Ale jsou celkem dost uklidňující, musím vám říct pravdu. Tohle je opravdu velice uklidňující způsob. Po dlouhém dnu. Kámo, já jsem čekal, že uděláš úplně všechno ostatní, než... Oh, ne, tohle už je moc na mě. Ach, jo. Oh, můj bože. OK, já mám pocit, že toho měl dost. Já si myslím, že můžeme jít radši dál. Jsou rybičky? Ne, to jsou... Co tam sakra máš? Co nějaký... To nejsou vosy. Co to sakra je? Oh, jo, pozor, kámo, ať mě to neštípne, nebo já nevím, co to je, takže já nechci se schopen teďka říct. What the fuck? Jo, skoč, kámo, pojď. Jo, ty mu ještě pomůžeš. Dobrá, to jsem rozhodně já nebyl, jo? Čau lidi, já teďka odcházím ze školy, to on dobrovolně skočil z toho okna, já za to nemůžu. OK, v průběhu mého klikání jsem našel ještě jednu verzi, která má trochu víc konců, máme ji tady 13 místo 10, to jsem samozřejmě rád. Takže jdeme se do toho pustit, nebo to tady zdržovat nadále. Oh, máš dešník, co s tím? Asi můžeš udělat, oh můj bože, jak strašně originální. On furt žije? Kamo, dělej ho aspoň, ať se netrápí. Ty ho necháš. Ty ho necháš stejně dlouho umírat, jak ty umíráš vnitřně z těch pětek, co ti dává. Jako pomstu. Já jsem byl jedničkář, lidi, jo. No kappa. Já jsem sám jedničky, vám klidně ukážu vysvědčení. Ze základky teda. Ze střední vám ukazovat samozřejmě vysvědčení nebudu. Co tady tohle? Pumpa? Ne. Co? Co to sakra, k čemu to je? O. OK. Dobře. Pokračuj tomu. O, já mám pocit, že asi možná to nebude nic zdravýho. Tohle rozhodně nebude. Jo, já radši ani nechci přemýšlet, co mu tam nastříkal. Tohle mělo mít dvou smysl samozřejmě, jdeme radši dál, jdeme to skipnout. OK, další, co jsem neskoušel, byly nůžky. Jo. What? Jo, ty mu ustřel z kravatu. Ha, tady máš. Oh. Kámo, to nejsem si úplně jistý, jestli tady tohle přežiješ. Jo, tak ho necháš, to musí být hnusná smrt, protože ty se udusíš ve vlastní krvi tím pádem, mám pocit. Jestli se nebýlím. co jiného bych tady mohl dát? Květináč! Oh, takový krásný kotrmelec. Ty vole, ty jsi měl určitě jedničky ze stěláku. Pojď, pojď kámo. Au, auč, auč, auč. OK, dobrá, já mám pocit, že on si to uvědomil, jdeme hrače dál. Židlí. Jak můžeš probovat použít židli? Jo, velice jednoduše můžeš použít židli. Jak on se probere, ten učitel, a teďka neví absolutně, co se děje. Oh. OK, já mám pocit, že on je možná trošičku víc zasranej. Mám pocit, že ho mu hrozí trochu víc než jedna pětka. Oh. OK. A aspoň se to můžeš ani vybít. Teda no super hra tady tohle, tady se tak krásně můžeš zvednout náladu. Ach jo, konvica, oh ne. Wait, what, ty jsi zakopl? Oh shit, fail. Nic se neštímají učiteli. Počkej, aha. Oh, ty jsi svině. Ty jsi taková svině. Oh, ti chtěl pomoct. To je hrozný. No, můj bože. OK, ještě ho poliješ tou horkou vodou. Nakonec. Dobře. To je hrozný tahle hra. Ach jo. OK, poslední co tady je, tohle baseballka nebo mapa. Co by tam se hrá? On tam má baseballku. OK, dobrá. Pozor, tohle bude bolet moc. Kam zdráš? Kam zdráš, vole? Nezdrhej mi. Ježiši, to je hrozný. Ach jo. Už, ještě, poslední. Rozbiješ o něj raket, teda baseballku. Dobrá, no. Tak mám pocit, že jsme to tady oficiálně dohráli. Nádhera! Ty jsi teďka... Jo, to byl jenom tvůj sen, že? Ty jsi spal a představoval si, že jsi tady tohle udělal, že bys to v realitě samozřejmě neudělal, protože to je hrozný tohle dělat. Jo, 18+, mimochodem, jo, lidi, tyhle věci to opravdu... Jo, 18+. A celkem dobrá verze, mě se celkem líbila, jestli budete chtít vidět víc a jestli se vám tohle líbilo, určitě můžete nechat pár nahoře. Budu si toho moc vážit, každopádně ode mě to bude dneska úplně všechno. Takže ještě na závěr bych vám chtěl poděkovat, že jste se dívali a budu se na vás opět těšit do dalšího videa.